Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je básník, publicista, spisovatel, pan Karel Sýs. Pane Sýsi, dobrý večer a vítám vás u nás ve studiu. Tak v první řadě básníci a spisovatelé jsou lidé, kteří mapují a pozorují stav společnosti a podávají oni o té společnosti ve svých dílech zprávu. Pane Sýsi, jak vidí básník, spisovatel stav současné společnosti u nás v republice? No tak říkáte, že mapujeme, tak to je věc kartografů, mapování. No to tak úplně není, že jsou básníci, kteří mapují jenom vlastní vnitřek, abych tak řekl, jsou lidi, kteří se rozhlížejí kolem sebe a nedá jim to. Takže jsou dva druhy básníků, bych řekl. Jsou básníci, kteří jsou jako takový bytostní lirici, který básní stejně za každého režimu. No a pak jsou lidi, kterým nedá spát, že se něco ze společností děje a že se s ní něco děje, to vidíme dnes a denně a že to je čím dál horší. Vidí asi taky každý, i když samozřejmě je lidem vtloukáno do hlavy a oni tomu věří, že nikdy jsme se takhle dobře neměli. Že? Mně to připomíná trošku francouzskou revoluci, kdy se říkalo, když není chleba, proč nejedí ty koláče, a když paní Jourová řekne, že samozřejmě ona se má možná jako nejlíp ze svého života. No že? To samozřejmě, když má, já nevím, tolik peněz z našich daní. Tak bylo by taky ale smutný, aby takovýhle stát, že, který existuje už tolik let, že, kde byl vždycky průmysl a vzdělaný lidi, tak aby se tady lidi měli špatně, že to by bylo hodně zlý, no. Tak ono, v podstatě máme dva druhy spokojenosti. To je celkem jasné. Jeden ten druh spokojenosti, tak to je ten fyzický. To znamená, máme co jíst, máme teplo, máme světlo. Zatím. A druhý stav z té společnosti je stav duševní. A česká společnost vždycky uměla vyprodukovat spoustu skvělých, řekl bych, duševních velikánů. Já třeba teďka mě strašně mrzí a ptám se vás, co na to říkáte, že se úplně zapomnělo na Jana Amose Komenského. Už se o něm skoro nehovoří. Když se zeptáte středoškoláka, kdo to byl Jan Amos Komenský, tak to nevědí. No jo, tak když jsme to řekli, když nám to třeba řekli ve škole, tak jsme na to odpověděli, Jan Amos Komenský, to byl machr na ženský, že? A většina těch žáků stejně o něm moc víc nevěděla. Ale horší je, že ty ideály vymizely. Nakonec, že osobnost není tak známá, by ani tak nevadilo. Že? Třeba Karel Hynek, Mácha, kdo zná máj dnes? Znají z toho první, byl pozdní večer první máj a ze Švejka to chce klid. Že? Ano, a přitom ano. Je sranda, že to tam vůbec není, že? V tom ano. Haškově Švejkovi. Ale horší je to, ono to slovo duchovno, jo, skutečně svádí k tomu duchovno, jo, protože vlastně vy jste mluvil o tom prvním štěstí a to je vlastně, že můžeme grilovat, že máme čím dál lepší grily, že, a když je hezký počasí, tak každý by měl být na zahradce a jenom grilovat, až se ugrujeme třeba ke štěstí. Že. No a to bohužel začíná se stávat ideálem mnoha lidí, že jo, zejména teda bohužel těch mladších. No musíme doufat ve dvě věci, že buď teda dojde to maso, že jo, a budeme zase rádi, že třeba budeme moct jíst i prostší potraviny, nebo budeme muset jíst prostší potraviny, anebo že si uvědomíme, že ten žaludek nám nevládne, že by nám měl vládnout ne mozek, ale právě ta duše, to duchovno, že jo. A já se obávám, že to ještě bude hodně dlouho trvat, jestli k tomu vůbec dojde, protože člověk, který griluje, tak nezlobí. Ano, kdo si hraje, nezlobí a grilování je svým způsobem hra pro dospělé. Všem je plno lidí, kteří negrilujou, že? Protože nemají zahrady, nemají grily a nemají třeba ani na to maso zrovna. No ale znovu říkám, bylo by smutný, kdyby jsme snad tady měli bídu, že? Tady byla obrovská infrastruktura, která samozřejmě už teda není naše, že?
a pod jménama ještě teda českýma původníma funguje, ale už v jiných rukou. No, no, no právě to je. ETA, Prazdroj a takovýhle věci. Že. Ale lidem to nevadí, že řeknou, no tak to je jedno, jestli to patří třeba Hotentotům, že hlavně, když se pivo vaří. Že. Ano, a to je přesně ono, co říkáte tomu, že čím dál tím míň lidí se stará o to, aby vychovávali své děti v tom duchu, jako jsme je vychovávali my. My jsme na ně měli čas, aspoň teda mluvím za sebe, já jsem na ně měl čas a vychovával jsem jim, hovořil jsem s nimi neustále, vyprávěl jsem jim, říkal jsem jim i historii taková, která byla, ne takovou, kterou učili ve škole. Proč se to teď neděje? Proč ty rodiče s těma ty děti nechávají růst jak dříví v lese a stačí je, že nezdobí, protože sedějí a čumí do toho mobilu? No tak především bych řekl, že ono těch dětí už tolik ani nebude, jo, protože teď už se uzavírá méně manželství a když už je třeba jsou dva lidi, tak ani nechtějí mít jako děti. Že? Tak ono je otázka, jestli kolik těch dětí bude a jestli nám je nebudou dovážet z jiných zemí. Že? Aby osvěžili naši populaci, naši krev. Ale takhle, no tak člověk má čím dál méně času, nebo si myslí, že má méně času, takže posadí děcko před počítač, že už i malinký děti se učí, dívají se už na mobily a tak, že, což je pohodlný, že moje babička ještě si musela namáhat hlas a vyprávět mě pohádky, byla ráda, protože maminka na mě neměla čas, táta neměl čas, tak babička vyprávěla. No. Dneska je babička elektronická. Víte, ono to s těmi dětmi je trošičku složitější, bych řekl. Za mě, když já jsem měl první dítě, to bylo v březnu 68, dceru, tak mi moje matka říkala, ty jsi se zbláznil, do téhle doby byly, probíhalo jar, pražské jaro v plný pec, na plný koule, že jo, na plný pecky, do téhle doby, teď nevíš, jak to dopadne. A potom se mi druhá dcera narodila v 72. Byla takzvané husákové děti. Protože jsme dostali, žena dostala víc přidáno, dostala další mateřskou a rodili se více děti. Ale pane Sisi, my jsme měli šanci si získat byt. A dnes se podívejte, ten dneska jsem četl, že pražský magistrát zdražil poplatky daně za bydlení, to znamená, že se opět zdraží bydlení. Dneska ti mladí, a to je moje otázka na vás, jak mohou mít děti, když nemají vůbec šanci bydlet sami? No, pokud nejsou děti milionářské tatičku, že jo? No ale ani ty nebudou mít možná, protože ta půda je omezená, že jo? Nemůže být celý svět zastavěný. A já bych se ještě přece vrátil k tomu chování těch dětí třeba k rodičům a tak, že vememe si Rakousko-Uhersko, kde se říkalo tenkrát, prostě si vážili děti rodičů a prarodičů. Moje babička ještě vyprávěla, že třeba vykala vlastní mamince a babičce líbala. Taky. No jo, a najednou přišel rok 1914 a ty slušní lidi všichni napochodovali a teď se začali vraždit, že jo, tak ono to je, bohužel ta historie se pořád opakuje. No s tím bydlením to je katastrofa, že jo, samozřejmě, že nevím, kde budou bydlet. Zatím je to nepálí, bydlej u rodičů, anebo si myslí, vemou si hypotéku, že budou mít navždycky zaměstnání a tak, že a to nikdo nezaručí. Přesně tak právě. Ale já myslím, proto, že bohužel já se začínám vážit na tom, ani nikomu nezáleží, jestli budou mít kde bydlet nebo nebudou. No, no to na to by mělo ale záležet státu a stát na tom nezáleží. Může stát říká, nebo společnost říká, každý se musí postarat sám o sebe, čili jak si to zařídíš, tak to budeš mít. Že jo? A proto taky se v Evropě rodí méně dětí a proto jsem ty, já tomu říkám, že jsou to evropozrádci, Merkelová, jak jsem zve, ty migranty a to, tak oni si myslí, že když se rodí v Evropě méně dětí, takže to nahradí těmi lidmi příšetšími, jenomže když se podíváme na statistiky, tak oni tam jenom promile těch lidí chce pracovat. A oni, ti ostatní, čekají s nataženou dlaní a dávej. A právě ta vymírající Evropa za chvíli je už neuživí. Podívejme se jenom na Francii. Francie je dneska tak zadlužená díky migrantům, který musí platit, že už má ten absolutní dluh mnohem vyšší než Řecko. Tak kam tohle to podle vás povede?
No tak to je opravdu povídání na dlouho, ale když už jste jmenoval Francii, Německo, Anglii, že, tak Německo, dejme tomu, tam to je trošku jiný. Ale co oni dělali celý staletí? Vykořisťovali Afriku, Ázii, třeba všechno bohatství Velké Británie pochází z Indie. Že? Ano. A tak jako nakonec, kdyby byl člověk zlomyslný, tak se řekne, tak by jim musel přát, že vlastně teď se jim to jako vrací. Že? Když to my jsme tímhletím nikdy netrpěli, abych tak řekl, že u nás žádný kolonie nebyly, že ani to Slovensko, jak se kdysi jako občas teda říkalo, že čili my jsme netyli z žádných jiných zemí. Mimochodem taky k nám se asi tak moc nikdo zrovna netlačí, že jo. Ale tohle to je složitá věc, protože podívejte se, třeba v 50. letech my jsme ještě zpívali takový ty písně demokratické mládeže, kde děti žlutý, černý, bílý se budou držet za ruce, prostě všude bude socialismus, všude bude krásný mír a krásný svět. Ale to je možný teda, teď to třeba se asi pozastaví lidi, že jsem nějaký staromlec, to je možný jenom socialismu. Že? Kapitalismus nezná takovouhle solidaritu, že dokud funguje a má z čeho brát, no tak je mu jedno, jako, koho bude vykořisťovat, jestli černýho nebo bílýho. Že? Já si vzpomínám, jak jsme jezdili do Francie třeba v 80. letech, tak už tenkrát jsme se divili, že Paříž zametají jako barevný lidi, že to ty Pařížani tak jako chodili, promenovali, no. No, tak nikomu se už asi nechce dělat rukama, že když si vemte, co se dneska študuje, jaký jsou vysoké školy, nesmyslný nějaký psychologie a různý odrůdy psychologie a vlastně nikdo už nechce pracovat, že jo. Takže někdo pracovat bude muset, že jo. Ale já se domnívám a obávám, že právě ti, co sem chodí, ti migranti, tak ty tam nebudou. No tak ty ne, no tak jistě. Takže my budeme, už tady jsem četl, co říkáte tomu, že jsem četl teď nedávno takovou stať sociologa nějakého v mainstreamu, který tvrdil, že nedá se nic dělat, důchodci budou muset pracovat, protože nejsou pracovní síly a ti migranti nepracují. Takže my budeme, Evropani, abychom je uživili, pracovat do smrti. No, asi se upracujeme. Konec konců, my důchodci pracujeme dál, že? Protože nemůžeme vyžít z toho důchodu, nebo můžeme, ale jako teda, pokud si chceme aspoň trochu něco dovolit, tak stejně musíme pracovat. Abychom žili trošičku slušně, tak musíme pracovat, no. Je to tak? Ano, protože ty důchody jsou malý. No. A přitom, kdyby ten svět už má tolik zdrojů, že by skoro nikdo nemusel pracovat. Dokonce by to prospělo, kdyby se třeba pracoval v některých oborech, třeba jenom ve zbrojním průmyslu, by se nemusel pracovat vůbec. Že? Jenomže to no, je právě průmysl, který kromě farmacie a drog je nejvíce exponovaným odvětvím, právě zbrojní průmysl. No tak jistě je to všechno zvrácený. Je to všechno zvrácený. Jak se říká lidově, posraným navrch. No. Ale jako kdo tohle to teda dá dohromady, to opravdu... Ale já si myslím, že někdo chce, aby byl chaos, že jo? Takže v tom chaosu se může stát všecko. Že? Ano, já si pamatuju, když jsem kdysi čet knížku a viděl film v 50. letech rakouského oceanografa, tak on tam tvrdil, mělo se to výprava Xarifa, určitě se to pamatujete. Znám samozřejmě, no. Tak na to jsme tam, si pak hráli. Ano, tak potápěli jsme se v pokoji. On tam tvrdil, teď mi padlo jméno, já si vzpomnu třeba, tak tvrdil, že žraloci rádi loví v kalných vodách a chaos jsou kalné vody. No jistě. Vemte si, už jsme tady, teda, já jsem jmenoval už to Rakousko-Uhersko, no tak ten stát překážel, že ty velmoci byly potřeba rozložit, že z nějakého důvodu, který možná ani dodnes nevíme, no tak se vyprovokuje válka, že jo. A hned se rozpadne jedna velmoc, pak se rozpadne druhá velmoc, že třetí velmoc. A v tom chaosu někdo, jak říkáte, loví, že? Ano, ale ano. Co chce ulovit a jak to chce potom udělat, to se můžeme domýšlet. Že? Samozřejmě, že nám chybí dostatek informací, takže můžeme spřádat různé teorie. Ale jak to je doopravdy, to se možná dozvíme, až to bude, až nás to bude mrzet, nebo už, až už nás to nebude bolet. Taky. Další věc. Zajímal by mě váš názor na teď budeme na podzim slavit 30 slavit. Někdo bude slavit, někdo bude držet triznu. Zkrátka budeme vzpomínat na 30. výročí změny režimu.
Byla tady už, ne tady u nás na rádiu, ale na mainstreamu byla debata, zdali to bylo připravené nebo spontánní. Já, když jsem si to četl, tak jsem říkal, a to se budu vás ptát, já jsem osobně říkal, bylo to připravené, bylo to synscenované a stalo se to spontánním. Tak jak to vidíte vy, pane Sisi? Vy jste byl taky u toho. Samozřejmě, že to bylo připraveno a zkoušelo se to několikrát. Že jo? No a pak najednou ta spontaneita přijde, že jo. DAF můžete ovlivnit nakonec, jak chcete. Tím chci říct, že by tady bylo předtím všechno v pořádku. To rozhodně nebylo. Že? A někomu vadilo právě to, že... Totiž takhle, já si myslím, že tenhle režim nemá žádnou budoucnost. Že? Kapitalismus nemůže mít žádnou budoucnost jinou, než jako měl vždycky. Že? Dneska se některý lidi divějí, jak se to třeba zvrhlo, nebo si stěžujou. I ty, co vlastně... to připravovali, dejme tomu, na nějaký určitý nižší úrovni, aha, samozřejmě. Že? A já vždycky říkám, no jak jste mohli tomu věřit, když přeci načtera psal třeba Balzák a Dickens, který psal o tom, co je kapitalismus, jak můžete si představovat, že se zlepší. On není zlej jako sám o sobě, přeci ten kapitalismus je jenom způsob života ekonomický, že? No ale musí neustále jako růst, že? A teď ono není už kam, že no tak jednou se to musí jako zhroutit za nějakých okolností, o kterých zatím nic nevíme. Že? Za prvé, ale... a za druhé se toho můžeme i obávat, protože no, tak jistě, no. Pokračováním politiky je válka. Zatím vždycky to tak bylo. No tak dejme tomu, ano, že teďka si někdo asi uvědomuje, že válka už asi není. I když takhle, no tak válek je plno. Že? Válka, my pořád říkáme, pořád, jako kdyby byl mír, ale není to pravda. O světové válce. No. Tak ona nejdřív taky nebyla světová, že? Ono sice i ta druhá světová válka se tam pak přihlásilo Chile a Peru, ale ty neválčili, že? No jistě. Zase to bylo mezi několika velmocemi. Válčilo se na všech kontinentech v podstatě. No, i v Arktidě a v Antarktidě byly nějaký ty výsadky a tohle. Ale vy jste mluvil o tom kapitalismu. Milton Friedman, americký ekonom, nositel Nobelovy ceny za ekonomii, prohlásil, že kapitalismus je založen na neustálém růstu a zvyšování výroby a objemu výroby. A že svět a spotřebě, samozřejmě z návaznosti spotřeby, protože ta spotřeba dělá peníze. Jenomže on tvrdil jednu věc, že jakmile ten růst dosáhne určité hranice, tak už potom nemá kam růst, protože by se vyrábělo na sklady. Teď už jsou dneska továrny, které zase ničej třeba nový auta, že jo, protože se není možný zastavit tu výrobu. Že? Ale teďka ještě ten rok 89 vlastně byla odložená krize o těch 30 let. Že? A já vím, třeba se těžko sehnalo kolo, že jo? Tak i když já jsem se na kolo těšil a nakonec jsem ho dostal a vážil jsem si ho víc, než když bylo kolo na každém rohu. Tak ale kdo ty kola bude kupovat? Že? Ale teď se stalo to, že to zboží šlo na východ. Že? A teď najednou z východu, respektive teda z Číny, že? Jde zboží, možná ještě lepší. Že? To už nejsou ty hračky nějaký plastikový, jak se vždycky říkalo, to jsou šmejdy. Jo? Já mám třeba fotoaparát japonský, ale když si vemu lupu, tak tam dole samozřejmě vidím už úplně něco jako jinýho. Že? A teď najednou z toho východu jde zboží ještě třeba lepší, levnější a teď se to někde srazí. Že? A co se teda bude dělat s tím zbožím? Kde je ten růst? Jak správně říkáte, na to člověk nemusí mít ani vysoké školy. Že? Kdo bude to spotřebovávat a jak? Že? Budou vás nutit už dneska? Svoboda už byla, já říkám. Dneska nebudete smět mít třeba starý auto, že? Nebo no, dostanete obrovskou... Nebudete smět vůbec auto. Protože budete muset mít elektromobil. No buď, ale nebo prostě to... Jak by ta společnost k tomu došla, kdybyste měl starý auto? Že? Kdo by kupoval ty nový? A to se týká všeho. Že? Ano. Samozřejmě, že se třeba do každého dá nějaká ta součástka, ale to stejně... Bude tomu říkají kurvítka. No, nebo kazítka, ale to stejně nepomůže. Tak co se s tím vlastně bude dělat? Jednou musí lidi buď přijít k rozumu, že? Co pak auta, že? Ale tak co budeme jíst? Že? Vidíte ty sklady na orný půdě, to by dřív zešíleli ty hospodáři z první republiky nebo z toho Rakouska, nebo ještě ze socialismu, co pak... No ale tak je to asi každému jedno, že takový sklad vynese. Dneska je to každému jedno, ano.
No dobře, no tak co bude dál, to si netroufám říct. Já jenom vždycky říkám, že teda jak už jsem to, jen se budu opakovat, že kapitalismus žádnou budoucnost nemá, že a já socialismus se mohl jako vyvíjet, že socialismus už se nemůže vrátit. No, nemůže, no ale tak v nějakým jiný formě. Může se vrátit něco v jiné formě. No to je jedno, jak se to bude jmenovat. No to je jasný. Ale v tom roce 89, když jsme dělali, jsem byl šéfredaktor kmene, tak jsme věřili a snažili jsme se třeba spojit tu společnost, že by všichni třeba tiskli povídky, básně, kultura, že by se spojila. No to se vůbec nepovedlo, že okamžitě v listopadu nejenom tak mě třeba vyhodili, že, ale oni vyhodili mnoho dalších spisovatelů, prostě odstavili, nastoupili jako takzvaný jiný spisovatelé, že, který zase prostě o ten lis, že se prostě jako rvali a nakonec ovšem všichni si podřízli tu svou větev, že, protože dnes už málo kdo bude je číst. Že. A to je moje další otázka. To jsme se bavili už cestou. I když je to marginální, protože nakonec záleží na nějakých spisovatelích. Že? No, ono, když máte dost těch grillů a dost těch reklam v televizi. Přece jenom, já to říkám ironicky. Jsou lidi, kterým na tom záleží. No, a já už jsem to říkal, já mám spolužačku z gymnázia, která dělala ředitelku městské knihovny, velké městské knihovny. A teď jako důchodkyně ve starším věku tam vypomáhá. A říkala, když jsem se s ní posledně seděl na kafi, tak mi říkala, představ si, po tém 90. roce přestali lidi chodit do knihoven a my jsme mysleli, že to zavřem. Ale teďka se tam objevuje čím dál tím víc lidí a říkají, že se nedá dívat na televizi, tak si radši půjčují knížky. To je pravda, no. Otázka je, ale jaký knížky? Jaký knížky si půjčujou? No, tak vemte si dětskou literaturu, tak kdyby nebylo Lady a ještě třeba, já nevím, pár takových zmatlíkový, tak genderově. No tak o tom ani nemluvím, že samozřejmě. Protože přeci, no tak je tam všechno přeložený, že nebo tak, ale ne, tam nemůže být přeci to, že by cikán tam chytil kocoura Mikeše. No jo, tak jistě, no. To není přece správné. No tak to je Honzíkova cesta od Říhy, že jo, tak tam bylo JZD, tak to strašně, tak já myslím, že jste udělali nějaký statek, že což teda by ani za socialismu snad nikoho nenapadlo, takhle kurvit, jako, ale to je jedno, no tak je to pořád stejná, tyhle ty lidi, co tohle to dělají, je pořád stejná verbež, to je za každýho režimu, že jo. Ale vy jste zmínil Máchův máj. No. Víte, že Máchův máj je nejvíc vydávanou knihou v České republice. Ještě víc než Hašek. Ale ono je to trošku, no jo, ale tam je to, oni jsou sběratelé máje, že jo. Ano. To bych neviděl tak, jako že by to četli lidi, ale víte asi, že existuje vydání máje v jednom výtisku, že jo, Valdés, to byl knoflíkový král, že jo, který pro svou manželku nechal vytisknout máj v jednom výtisku a to právě ty sběratelé mu vyčítali. Kdyby byly aspoň dva výtisky, tak můžou soutěžit. Že? No, takže to je takový určitý trošku jako i sběratelství. I když zaplať pámbu, ale ptám se znovu, jaký knihy ty lidi čtou. Že? Třeba o první republice se tady bájí, jak byli lidi strašně jako vzdělaný, ale byli, ale taky nebyli. Že? Třeba Nezvalovi knihy 500 výtisků. Že? Největší český básník. Boholanovi nemluvě, to byly 200 výtisků a tak. A Karel Čapek, když měl 2000 výtisků, to byl, no dneska samozřejmě vidíme, že to byl velký spisovatel. Ale když to porovnáte, kdo ho asi znal jako ze té první republiky, tak to ani zdaleka nebylo nějak rozšířený. To vidíme dnes, protože ty lidi zbyli. Že? Nevidíme to, co propadlo. Ale můžu vám říct tam, zajímavou perličku. Moje babička byla intelektuálka, byla z rodiny básníka Machara. Ona se jmenovala Macharová, takže měla francouzské školy a tak dále. Tak když byla po ní pozůstalost, tak jsem tam našel spoustu knih, konkrétně třeba ve francouzštině, já neumím francouzsky, takže to bylo na nic, ale byly tam knihy, například staré pověsti české, které byly vydané v roce 1908, tou nádhernou češtinou. A pak tam byla
Pak jsem pomáhal jednomu známému, to byla jeho babička, která umřela a celý život pracovala na poli. A měla knížky. Ale to byly, pane Sisi, jiný knížky. To byly knížky, ta Červená knihovna. No jo, no tak dobře, tak to, se do toho podíval... zaplať pámu, že aspoň takovýhle jsou, že jo. Ono, Machar, tak řekněte, se zeptejte si lidi, kdo je Machar, tak neznaj. To nebude. Ale tak ono na tom tak zase strašně nezáleží, no, že jo. Jak jsme říkali, toho Máchu taky nikdo jako neznal. To, že ta kniha byla napsaná a vyšla, tak ono je to takový, já vždycky říkám, že básníci to je něco jako nepovinný ručení, jo, toho, tý národní kultury, že jo. Jenom nemusí to každý znát, glosa, ale že to vědí, že to je. Že existuje. Že to existuje. Je krátká glosa k Macharovi, ani moje dcera, která tam má samozřejmě Macharovu krev, tak nevěděla, když jsem mi řekl, víš o tom, že moje maminka to byl, říkala stajíček Macharu, že jo, protože to byl bratr její maminky. Tak říkala, víš, já jsem mi říkal, víš, že Machar byl nominován 5x na Nobelovu cenu za literaturu. 4x ho odmítli, po 5. by mu ji dali, ale to už se pohádal s T.G. Masarykem, že byli kamarádi nejdřív a pak se do krve pohádali. A T.G. Masaryk byl velmi významným politikem v Evropě a zapříčinil se o to, že Československo tehdejší nemělo v té době první Nobelovu cenu za literaturu, čekalo to až na Seiferta. A předtím to dostal Hejrovský, že? Takže... No jo, tak to jsem nevěděl tohleto, ale my se právě díváme i na tu první republiku jako na nějakou idylu, ale tam nebyla. Probíhaly šílený hádky i za Rakouska, třeba co zkusil Vrchlický. Že? To dneska ani nevíme, protože to opadlo, že? A ty lidi, kteří třeba na něj nadávali, od těch nikdo neví ani, jak se jmenovali. Že? Vrchlický měl tragický osud. A Machar zkusil hrozně od různých politiků a samozřejmě zase rozdával taky rány. Že? To nakonec nehodnotíme tím jeho dílo. Že? No a ono, my jsme si zvykli, že za toho socialismu tohleto tak jako tyhle ty ventily nebyly, že? Tolik. No. Když někdo na někoho nadával, tak asi někde doma pod peřinou. Že? Když to dneska se mluví, strašně ta společnost zesprostačila. Že? Jak se útočí na spisovatele. Vemte si jenom, co i na Gotha, že jo, nakonec co se všechno. Tohle bych řekl, že dřív by snad ani nemohlo být. No. Ale je taková společnost, no, se, která... Můj otec, říkám, měl 2 vysoké školy a když já jsem maturoval, tak on mi říkal, ona to je zkouška dospělosti, ale já, když jsem, říkal tatínek, maturoval, tak můj otec mi řekl, ale ty nemáš to střední vzdělání správný, protože neumíš latinsky. Takže tam byla tam jakási noblesa ještě v té první republice. Pane Sisi, kam se poděla taková ta noblesa, ta slušnost? Tak, můžeme tomu věřit a nemusíme. No tak ono, asi byla třeba, ale možná i umělá, že jo, no, trochu. Ono to není v tom, v té latině, že jo, nebo... Ne, to byl jenom příklad. Tak jednak teda ta společnost skutečně si víc vážila třeba stáří a tak dále, že jo, ale možná to taky byl jenom ten povrch, jak říkám, pak dojde k nějakému otřesu, je to všecko najednou se v těch lidech probudí nějaký takový zvíře, že jo, který prostě tu ušlechtilost jako vyžene, že jo. V tomhle tom bych jako to... No, já s tomhle nesouhlasím, co se týče toho stáří. Víte, já když jsem jezdil ze Staré Boleslavi do Prahy do školy a když jsem potom jezdil autobusem, tak bych se styděl sám před sebou, kdybych tím autobusem jel, nebylo tam volné místo, přišel tam starší člověk a já ho nechal stát a já bych seděl. To neexistovalo. A podívejte se dnes, když jedete nějakým dopravním prostředkem. Mně se stalo, že jsme museli jednou za čas ještě 2 metrem, tak jsme jeli, bylo to nějaká akce, takže to metro bylo nacpaný a tam seděli řada, celá ta řada, tam seděla mladý holek a kluků 15 let. No, ale pozor, jo, oni vás ani nevidějí, pač čučej jako do mobilů. Že? Ale ani je nenapadlo. Víte co, ale, no jo, já vím, ale mě se nedávno stalo v metru. Jel jsem od někud, ale ne, že bych jel třeba z hospody, nebo tak prostě jsem se držel toho. A teďka vidím taková babička, který musel být 90 let, takový věchýtek a začala stávat jako a říkala,
vytahovala legitimaci nějakou, říkala, já bych vás pustila sednout, ale já mám invalidní legitimaci, tak jsem si říkal, no to už teda musím vypadat hrozně, když mě 90-letá babička pouští. Ne, ale, protože, nebude, ale samozřejmě jistě, ale se protože v ní byla ta dřívější slušnost. No dobře, to je pravda, no. Tak to víte, s tím letím, no tak když ty lidi jsou učený k tomu, nucený vlastně už, nejenom učený, ale nucený, aby se starali sami o sebe. No tak když se musíte starat sám o sebe, tak musíte mít lokty, musíte se přeci postarat, to znamená na úkor druhýho, že? Kolektivismus vlastně neexistuje. Že? Nebo ne, kolektivismus se chápe jako, že to byl nějaký komunismus nebo socialismus. Ne, každý přeci je svýho osudu strujcem a jedině, že jsou nějaký třeba meze, že? Který ovšem jsou už dávno zbořený, že jo? A nebo neplatí, vemte si třeba působení církve, že jo? No tak, myslíte, že někdo věří, jako že by měl nějaký hřích, když třeba... Já jsem ještě třeba věřil jako dítě, že když řeknu něco špatného, takže že mám to u Pána Boha spočítaný, že jo? Babička mě sepsala hříchy, že jo? Samozřejmě, že to byla v podstatě nakonec legrace, ale dlouho jsem tomu třeba věřil, že dneska mám dojem, že lidi už jako nevěří ničemu a nikomu. No, ono je to i dobře, komu máte věřit? No, pojďte na to podívejte. Ale jenom taková publička. Otevřete si televizi a každý den mluví někdo úplně něco jiného. Kromě toho, že teda samozřejmě otevřete kdykoliv a jsou tam nějaké reklamy. Že? No tak to. No ale jenom, že ty lidi to sledují, že? Ty reklamy. Dokonce jistě se baví, jak je to bezvadně natočený. Já sám mám rád jednu reklamu takovou tu. Já tam nekoukám. Jak to prasátko běží před Vánocem a to dítě říká, že se nemusí... Už teďka nevím, že se nemusí postit, protože prasátko už já už ho vidím. Vždycky jsem si lámal hlavu, jak to natočili, že opač před kancem. Já to vím, jak to natočili. Jo? Ano. No to mě pak třeba řeknete. To vám můžu říct. Jo, tak řekněte, no. To prasátko nebyl kanec, to byla Machyně. No dobře, no to ještě horší, ne? Jmenovala se Růženka. Byla tady v Hájovně. No podívejte se na Růženku. A byla ochocená. Aha, takhle, no. A právě oni scháněli ochočeného divočáka, tak tam natočili to s Růženkou. A já jsem měl to štěstí. No vidíte, a to je pěkná reklama zrovna. No. Ale nesmí se pouštět reklama. Jako dnes a denně. No že? A už se nepouští teďka. Už že? Se asi nepouští. No ale byla to pěkná reklama, tu jsem taky viděl. Tam se ještě na jinou takovou věc. Vy jste říkal o tom, že lidi by, nebo umělci, spisovatelé, básníci jsou, ne mapují, ale oni, já nevím, jak bych to řekl lepším slovem, oni jsou svědomím národa, bych řekl. Myslíte si, že současné umění v porovnání s tím, a teďka nemyslím jenom československé a české, myslím evropské a světové, že se dá vůbec srovnávat? Nejde to směrem do naprosté dekadence? No, to víte, to je těžká otázka. Tak třeba ty, co kritizovali Vrchlického, samozřejmě, že oni měli částečně pravdu v tom, že oni přišli s nějakou moderní poezí, který už ten Vrchlický nevyvoval. Že? A tak mu to jako spočítali. Že? Ale vůbec, jako co vlastně teda ten básník jako má dělat? Že? Já si vzpomínám, že v těch 70. letech pořád byly články v novinách, že je třeba angažovaný umění. Že? A ty starší kolegové vyčítali té mý generaci, že? Těch 35-tníků později, jak jsme si říkali, že jsme málo angažovaní. Že? Všechno to rozvířil takovou diskuzi nějaký redaktor z Rudýho práva. Že? Dokonce byla taková jako diskuze. A mě konkrétně vyčítali, že já vůbec nepíšu angažovanou jako poezii. Že? A Josef Rybák, dneska už zapomenutý básník, protože byl z Písku a já taky z Písku, tak a nejenom asi proto mě hájil, říkal, nechte toho Sýse na pokoj, ať se píše o těch svých ženských. Že? Ale vtip byl v tom, že já jsem nepsal jenom o ženských. Taky jsem psal o tom, co se mně jako nelíbí. Že? Ale teďka si myslím, že povinnost básníka je jak si prostě psát o tom, co bolí ty jeho spoluobčany, že jo. Čili ty ženský třeba taky, že jo, ale jsou zase ale básníci, kteří tohle to nedělají a jsou taky veliký, že jo. Třeba Seifert v podstatě
To byl lyrik, který se celkem politikou, jako v tvorbě vůbec nezabýval. Že? Když to třeba zase jeho antipod Nezval, ano. Že? A oba jsou velikáni. Že? Řekl bych teda, že Nezval je o to právě ještě větší, že ho zajímalo taky, jak žijou i jiný lidi, než on jaksi sám. Že? No. Ale to už záleží na každém. A jestli to dneska je, já si myslím, že bohužel, jako já když čtu novodobou nějakou poezii, tak vidím, že ty lidi, že to je, není o ničem, jako, jo, že to prostě, já myslím, že je to takový blbý slovo, jo, že básník má za něco bojovat. Že? Hmm. To je boj jiný než nějaký mečem a sudlicí. Jo, prostě vevnitř sobě taky bojuje, ne sám ze sebou. A že vidí, co se tady všechno jako děje a musí se to někde odrazit. Že? A jestli se to tam vůbec neodráží, tak si myslím, že to je velká vina. A že ten básník sám sebe pro budoucno odepisuje. Takhle bych to jako viděl. Ale nelze k tomu nikoho přinutit. Že? To je jeho jako věc, jak se rozhodne. No. No, pak jsou taky básníci, nebo byli. Který se zabývají tím, co... Čistý. No a zase to neumějí, že? Musí to být samozřejmě vrcholný. No. Že? No. Co jste říkal třeba, já jsem si vždycky dělal jako mladý kluk legraci z S.K. Neumanna. A když si to přečtu, ty jeho věci, no jo, dnes, tak, je dneska, to jim, no tak já najednou vidím, já jsem byl blbej, si vždycky říkám, vždyť on to viděl. Ale to se týká každého, třeba Bezruč. Bezruč. Já kvůli Bezručovi byl furt na hambě, že? Protože když přinesli na škole, že? Přinesla, nechala přinést učitelka gramofon, ten kábel jaký veliký, a pustila desku Ludmila Pelikánová takovým nádherným, patetickým, ale hlasem přednášela Maričku. McDonovou. A když to přišlo po všem, tak já jsem se začal v pubertě, že, smát a šel jsem za dveře. Že, takže já Bezruče se neměl rád. Že. No ale pak teprve jsem jaksi, pak teprve poznáte, ono taky v určitý době se vám líbí tohle, pak zase pochopíte i třeba toho S.K. Neumanna. Že? Tam jsou nádherný věci a samozřejmě je tam taky plno vaty, že jo? Je tam, ale to je... Ale no tak už je to. Tak že? Už to je daný. Jistě. Na druhou stranu jsem se kolikrát ptal, se známých, z kamarádů známých, kolik lidí zná Shakespeareovy sonety? Pane Sisi, skoro nikdo. No jo. Přitom co pak sonety, ale kdo zná třeba Hamlet a takhle. A tak zase znají být či nebýt, že jo? To je něco jako, to chce klid, no tak ale víte co, ale Shakespeare tady je, zůstane, že a bude. A je to ručení za tu civilizaci vlastně, ano. Ten člověk, kdyby, teď si představte, že by sem přiletěli nějaký mimozemšťany a chtěli by nás vyhubit, že jo? Teď by se řeklo, tak oni jenom žerou, tady grillujou, to jako to vyhubíme, ne? Ale no a teďka tady někdo řekne ten monolog, že já vím, že to jako říkám, ale rozumíte mě, že prostě to je nějaký ručení za tu civilizaci, že tady tyhle ty lidi byli a jsou. Že? Jenomže já jsem četl... Co pak Dostojevský dneska, nebo ten Balzac, co pak vůbec. To někdo, nic. No. A ono to, je to teda pravda, že to je taky třeba psaný už takovým jazykem, když dneska jsme navykli na zkratky, že já kolikrát se dívám, teď budu vypadat jako nějaký staromilec, ale já jsem možná staromilec, to není, podle to mě není to není špatný. Já vidím plakát metru a přestože umím anglicky, když jsem studoval zahraniční obchod, tak já vůbec nevím, co se tam propaguje, protože to jsou samý takový heslovitý angličtí, a je to v českým metru. Metru, že? Ano. To, no tak to je taky nedostatek národní hrdosti, že? Tohle to by taky, jinde ano. Jako nebylo, že? Aby nějakým národě, já jenom nechápu jedno, že? Tak Němci, ale víte co, ono to možná lidem nevadilo, zase tak jak se z toho dělá, že vadilo, že jsou dvojjazyční ulice a to. A dneska máte skoro taky všechno dvojjazyční, nikomu ano. To nevadí, že? Víte, je to zajímavý. Taková pedlička zase, mě to vadí. No ne, ale, že to lidem nevadí, že ale stačí jim to i ten nejobyčejný, no některým, no tak samozřejmě nesmíme to zobecňovat, ale podívejte se, tak ten Masa Bob, ten stačil asi 500 slov, že to je moc, a už pracoval, ne, on mu vydal pokyn a pracoval, to nebudou potřebovat víc. No ano, když budou dělat v těch montovnách, jestli vůbec budou mít práci. No, za chvilku ale montovny nebudou, budou to dělat stroje, a teď, co měli osvobodit práci, ty stroje, tak naopak ku podivu toho člověka zřejmě zotročí, protože už teď je dost zdrojů, všichni bychom mohli žít možná jako skoro zadarmo, že jo? Ano. No jo, tak když samozřejmě někdo má
500 tisíc měsíčně, no tak druhý nemůže mít. No ale on nepotřebuje, to je právě ta podstata toho socialismu, že to je nemravný. Měj majetek, ano, ale nesmíš ho kapitalizovat. Že to přeci každý mohl mít třeba 5 aut a 20 hodinek a prsteny, že? Ale nesměl je, jak si nesměl ani ten nejvyšší, nesměl ho kapitalizovat, ten majetek. V tom to přeci jedině je, že nesmíte vlastně teda, a tě, když kapitalizujete, tak chtě nechtě vykořistujete to. Já vím, že ten šéf řekl, já nikoho já jsem naopak oblíbený, to je jasný. To není tak, že by je mučil, že? Ale vykořistuje je v tom smyslu skutečně jako ekonomickým. A to právě by nemělo být. Že? A jednou to teda asi ani nebude. Já teda v to pevně doufám. Já věřím, že... No ono to totiž jinak nepůjde. Že? No. Víte, ono se tvrdí, že tady nebudou jednou peníze, tak já tomu nevěřím. Víte, oni ty peníze, oni jsou motor. Já to nevěřím tomu, že by člověk pracoval jenom pro radost z práce a z pocitu dobře odvedený práce. Já vím, pro že to je těžko si představit. No. Jo, ale tam být ta třeba příroda, stimul. No, ale ta, třeba ta příroda může donutit toho člověka, když to prostě nebude. Tak si už... to bude muset, ano. Tak... To je jenom dobře no. naučila Dalibora Houství. No tak dobře, jak budete mít peníze na nějaké přepichové věci, že jo? ale určitý nechce. Základní věci byste měl mít, už dneska byste mohl konec konců jezdit zadarmo a tak. Já vždycky vzpomínám na Chruščova, že teďka jako odbočím, že jednou, myslím, že když byl v Americe, tak ho zavedli taky do nějaký té automobilku a ono to zíral. Že? Oni se pak z toho ty Američani dělali srandu a my taky, když jsme to slyšeli, tenkrát nám bylo já nevím kolik, že Chruščov jako asi se chtěl bránit nějak, říkal, no my nepůjdeme touhle cestou, my půjdeme cestou hromadné dopravy. A my jsme se tomu smáli, ale když to teda promyslíte, tak dneska nemůžete dojet ani do Brna, že? A kdyby teda nejezdili tam ty auta a každý 10 minut by mohli jezdit autobusy do Brna, že? Já vím, že to teďka zní třeba blbě, jo? Ale ta hromadná doprava to jednou taky bude muset vyřešit, když to nepůjde, že? To bude to tak vyřeší. On a ten Chruščov v tomhle tom, samozřejmě, že on cítil, že je slabý v kramflekách, že tam neměli auta, že jo? Ale v podstatě možná řekl velkou pravdu. Že? A plno věcí bude muset být jako společných, že? Společenské. Já tomu aspoň věřím. No. Já vím, že ta lidská lačnost bohužel asi se nedá vymítit. Ale to neznamená, jako třeba taky někdo chce vraždit. Že? A mohli bychom říct, no tak ať vraždí. Že? Tak se můžou dát nějaké překážky. No. I té lačnosti. No. Tak nám to tady spadlo. Já se musím podívat, jak je to možný, že nám to tady připojeno všechno, ale spadl nám program. To se už dlouho nestalo. Třeba nám ho někdo schodil. Třeba nám ho někdo schodil, ano. Ale ne? Tady ten D, internet, to by normálně by to mělo jít. Já se podívám ještě takhle na to, abychom viděli, buď to spadlo, buď spadl internet, anebo nám spadl program, to se taky někdy stává. A v kterém bodě to ne? A já se tam potom podíváme, teďka koukám, nakontroluju, jestli vůbec je internet. Škoda, no. Protože ono to nevadí, kdyby to je nahraný na tom, budeme to vysílat stejně z toho, se záznamu. Aha, tak si to budou moc lidi pustit. Ale my mluvíme, tak to... Ale mluvíme, protože se to nahrává. Každý pořad se nahrává, aha. Ne, myslím teď. Tak počkejte, já zkusím ještě jednu věc. Teď se to nahrává. Teď už nám dá Soňa říct, jestli to vysílá nebo nevysílá. Všechno je OK, jeď dál, neřeš techniku. Jede to, vysílá to? Výborně, takže si povídáme dál. Tak, teď už mi to Soňa řekla. Takže kde jsme skončili, pane Sisi? Skončili jsme u té lačnosti, že jo? Jo. Která je nevylečitelná, ale je možný přeci nějakým způsobem omezit, že jo? No ale... Já si vzpomínám, když třeba na sklonku socialismu jedno hodinářství v Praze, myslím, v Řetězové ulici začalo prodávat hodinky za 100 a 130 tisíc. Jedny si taky se říkal, že si koupil God. No tak proč ne? Si koupí třeba 50 hodinek za 200 tisíc, ale neměl by je jako s nima kšeftovat, že? Prostě kapitalizovat. Když byli lidi bohatí,
za socialismu byli boháči, o kterých se nám ani třeba ani nevíme. Že? Bylo, teď o tom... A nebyli to třeba zrovna ty funkcionáři. Že? Třeba jsem četl takovou knihu už po převratu, že manželky sovětských tajemníků, tak Brežněv, když ho odstavili, tak pak jako neměl nic, že, protože on měl státní auto, že? Ne, že by byl nuzoval, ale prostě ono mu to auto jako nepatřilo, že? No, tak měl pak nějaký jiný, že? Ale chci říct, že přeci nemusí být člověk snad sakra jako tak bohatý, aby... Já ne, já jsem asi blázen, no. Ne, víte, ono, já osobně já teda po majetku netoužím a v tom je třeba ta chyba, že jo, no. Já taky ne. A kdybych měl peníze, tak je utratím za knihy, pač dneska o tom jsme ještě nemluvili, já že si člověk musí knihy, no ne, ale zaplatit si vydání vlastní knihy, že jo. Ano, ano. Aspoň já v mém postavení, kdy ode mě nikdo neveme ani jako ani kost, že jo, tak já si to musím platit, co to jsme nejste, dopracovali teda to, to, nejste, jako... to nejste sám, to všichni, no, kteří může... tady u nás to ovšem je naprosto nebývalý, tohle nebylo nikdy. Že? Stanislav Rudolf vydal 89-90 knih já vím, a v poslední době přeložený byl do 78 řečí. Já ho znám, no, tak to, no. On občas píše pro ten Luk náš. Taky no. Ještě. No, ale už je na tom nějak... Už je na tom, už je starší. Už je starší, my jsme byli kamarádi. No ale taky si možná myslel, jak teďka bude ráj, že jo. Ale co to je ráj, no, pro spisovatele? No, on si to nemyslel, on věděl... Takhle ho zase já zase tak neznám. No tak my jsme se hodně stýkali. Mm. On věděl, že to nebude žádný med. Mm. A... Ale mnoho lidí si to mnoho třeba v dobrý to... víře myslelo. No. Já jsem si taky myslel, že bude líp. A když teďka zvracím k tomu, proč mi říkají, proč jsem byl rebel v minulém režimu a proč jsem rebel teďka... Mm. Protože to nebylo dobré za minulýho režimu v určitých nebylo. Těch ukazatelích. No rozhodně, ne. A dneska to je horší. Vždyť si vemte, pane Sisi. No ale počkejte, víte, no, ne, promiňte. Zeptám se vás, co říkáte tomu, že nás současná Evropská unie, potažmo teda náš stát, čím dál tím víc s těmi zákony zotročuje. No, o tom jsme mluvili, že svoboda už byla. Pač my totiž pořád srovnáváme to, co bylo před 30 lety. A to nejde, že? Protože za těch 30 let by i ten socialismus se nějak vyvíjel. Že? No ale bohužel neměl k tomu jako už pak příležitost. Jestli to bylo dobře, špatně, to já nevím, nemůžu. Já taky nevím. Asi to už nešlo dál. No, já, ale vím jedno, že, to ten, že ten převrat teda způsobili lidi, od kterých by to člověk jaksi nečekal, že jo. Že to rozhodně nebylo, to se vracím k tomu 30 letí a k těm oslavám, takže to budou slavit lidi, kteří s tím vlastně neměli nic společného, že? No ano, já jsem už o tom hovořil, že jsem tady měl takovou debatu, jestli to bylo spontánní nebo nebylo. Já... No ta spontaneita byla vyvolaná, to už bylo mockrát. Václavák už toho zažil, ne. Tam byly statisíce kolikrát, ale jenom někdy se povedlo... To no tak myslíte si, že 28. říjen byl spontánní? 28. říjen byl taky připravený. Samozřejmě, že byl připravený. Velmoci, já tomu v jedný vlastně říkám, velmoci nařídili valčík, pak nařídí polku a je to zase je takhle. To... Že? Samozřejmě, že ani Masaryk přeci neudělal žádný převrat, to bylo připravený velmocema, který ho vybrali, že? Jako no, schopnýho ale... člověka, který teď on odjížděl do ciziny, jako člověk, který vlastně nechce bourat Rakousko, že dokonce se říká, že ho tam i poslali, že no. Věřil prostě to soustátí, že zůstane, že jo. Oni tam v těch mužích října, jak se říká, tak tam byli někteří, kteří nechtěli bourat Rakousko, ale chtěli jako samostatnost v rámci té... No, ale on právě Rašín jim říkal, no, ale vy víte, co nechcete, ale řekněte, jestli víte, co chcete. Že? A to právě málo kdo jako věděl. A to neví ani dnes nikdo, že co vlastně chce. No. Oni taky, ty muži 28. října, byli v podstatě všichni odstavení. Že? Vemte si Stříbrnýho, že? Který ho pak Masaryk vlastně pronásledoval. Že? A zas to bylo. No tak co? Kramář říkal, když přijeli za Benešem do Bernu, ne, nebo kam. A oni jim řekli, no tak přeci vláda už je tady určená. Ano. A oni jim řekli, no my jsme tady, já byl odsouzený k smrti, tenhle byl odsouzený k smrti, my jsme nasazovali krk a teďka už je to všechno vyřešené. A co bylo, dělali. Když se vrátili z Košic? No tak tady byl, v Praze bylo povstání, Český národní výbor, nebo jak tomu říkali, nasazoval krk, ne? Tady zařizoval převrat.
Ale už přijeli z Košice, už to zase bylo, ano. Ne? To je pořád, ne? Ano. A nebo si lidi mysleli, bude Dubček, co? Nebo to zase bylo už připravené všecko, že jo? Včetně těch ministrů, a teď to byli všichni bývalí, nechci říct, čeho příslušníci všeho, že jo? To bylo... tak i muselo být, protože ty měli schopnosti to přeci ten stát ukočírovat, že jo? V 89. roce tam byli předem vybraný lidi taky. Oni i museli být, že? Protože nejde stát řídit tak, že by byl... V tom okamžiku nemůže být chaos. Že? Pak už zase může být. Že? Co my víme, co se chystá nebo nechystá? Já jednu věc vím. Vím jedno, že tady to bude nakonec, jo? Protože tady se nikdy nic nedělalo bez pokynů. Ale možná, že svět už jde jinudy, ani o tom nevíme. Ne, že? Já jsem přesvědčený o tom, že takhle obávám se, že ten směr, kam se řídí ten svět v současné době, tak a jsou k tomu hodně velké indicie, takže skončí velkým průšvihem. Když ten Friedman nebyl sám, který věděl už tenkrát, a dneska to vědí, že to takhle dál jako nejde ekonomicky třeba. Ano. No tak a teďka určitě nějaký hlavy přemýšlejí, co a jak. Že? Ale no, oni to zkoušejí. Ale my jsme jenom plebs. Že? Oni to zkoušejí všelijak, vymýšlejí, ale hlavně tady je nový světový řád, který tvrdí, a oni říkají, že to je konspirační teorie, není to pravda. Vydali Strasburský memorandum v roce 2014, byla tam nejvyšší církev, jak pravoslavná, tak katolická. Byl tam František, papež, byl tam patriarcha Kirill, byl tam tehdejší šéf Evropské unie von Rumpuy. A vydali tenhle ten tajný dokument, Strasburský memorandum, kde bylo rozepsáno, co se všechno bude připravovat k tomu. A když jsem to tam v roce 2015, jsem měl dva pořady o tom, mimochodem ohromně sledovaný, tak mi lidi psali, že si vymýšlíme, že to není pravda, že to je nesmysl. Ale teď mi nedávno zrovna psali mailem, ono všechno, co tam bylo před, jako naplánováno, se plní. No. To znamená, že ono všechno, tohle to je globální chudnutí, střední třída, spadá všude na světě. Takže já se obávám, že ten plán, který tady vymyslel kdysi pan Evropa Kalergi, Kudenhove Kalergi, tak že se naplňuje. Však taky má ve Štrasburku nějakou bystu, že jo? Tak co říkáte na to, že oni nás tady opravdu dělají všechno pro to, abychom se tady nerodili, dováží nám se migranty, aby tady byla méně inteligentní obyvatelstvo Evropy. Jak to vidíte, tohleto? Tak chtějí z nás udělat ty pepíky, no. My jsme ty pepíci, který prostě, jak to říkal, počkejte, kdo to říkal, ten nějaký sociální demokrat, nevím, čím byl ministr, těsně po vzniku první republiky, kluci, co blbnete, máte busta, kup klukovi busta, tak buď spokojený, že jo, no. A ono na tom, jako takhle se to dělá s lidma, no. Teďka se máme zatím teda, no tak některé vrsty už ne, že jo, ale máme se celkem dobře. Většina lidí se, ale... Ten myslím hmotně, no, že jo, hmotně, no. Hmotně. Zatím teda ještě... A to je přesně ono. Víte, no, co ale já to hmotaření je strašný, to je strašný. Ne? Já se divím církvi, která by měla to duchovno jak se chránit a místo toho hmotaří stejně, že jo. A ještě hůř. Ještě, hůř, protože to má vlastně jako zakázaný. Že? Ježíš by, ten by se z toho zbláznil. No. Chudák Ježíšek. No. Přesně tak. No jo, tady já tady znám jednu jedinou církev, je to byzantský patriarchát, řecko-katolický, nemají žádné restituce, odmítí všechny majetek, jsou velice skromní a hlásají pravdu. Přesně podle evangelií, přesně podle... No tak Ježíše. Každá církev má v sobě... Víte, co církev byla chytřejší v tom, že založila ty řády, že když chtěl někdo válčit, no tak mohl... To byla templáře. No, nebo mohl s mečem se rozhánět a stínat palice pohanům nebo komu, nebo jezuity zás. A tak před převratem komunistická strana, přeci co pak byla jednotná, tam bylo 5 stran třeba v té KSČ, ne? Proto nevím, já tam nikdy... No ne, jako, to, ne, že by... No to ne, proniknout do toho, tak přeci tam byli lidi, kteří měli různý názory. No, ale byli nucený, jakoby v jedné straně, že jo. No.
Ale ve skutečnosti, kdyby se měli sejít někde, tak by bylo třeba 5 těch stran. Že? To nepočítám nějaký Lidovce a tak, že? Který vždycky byli no, jako Lidovce. Srozuměný. Že? Ale to jim vynechme. Že? Ale i v té straně nebyla jednota. No. Proto to taky takhle svazáci tlačili na ty starý. Že? Jistě, no, tak jim to bylo líto, ne? Když oni už byli starý, už měli ty, nosili furt ty kakady, jako aby vypadali jako mladý. Jako, nechci radši jmenovat. Jo. No a teď nejenom, ale pořád byli jenom takový svazáci. Že? Ale už byli přestárlí. No tak chtěli, třeba v Mladý frontě to bylo vidět, že jak se to pak zmocnili, že? Ty bývalí svazáci. No. Zase se ta strana zřejmě podcenila tuhle tu chuť těch lidí mít se jako být nejenom u Lizu, ale jaksi u nějaký řídící páky. Že? Zeptám se vás před přestávkou, co říkáte na to, že jsou tady strany, konkrétně Lidovci, kteří poklonkují sudetoněmeckému landsmanšaftu? Víte, co je nejhorší na tom, že oni to vlastně odůvodňují celkem správnou jako myšlenkou, že by měl být jako mír mezi lidma, že jo. Zneužívají tyhle ty, jako že by... Co hlásal socialismus, komunismus, že bude celý svět socialistický, že bude internet, ale přitom zachovaný jako národy budou, že jo, ale bude všude jako mír, budeme se držet za ruce a zpívat kolem nějaký vatry, že jo. No, tak... A oni v podstatě říkají jako to samý jinýma slovama, že tady my se máme s Němcema se smířit, no tak jak ono nám nic jiného nezbyde. Se můžeme smířit s Němcema, no, když oni tam chtějí nám zase sebrat, protože jeden z jejich požadavků, no, tam je dostat hranice před rok 38, no, to znamená... No na to vám oni řeknou, že žádný hranice tady stejně nebudou. Že? No ano, to už je plán, tady máme no, u nás, vím, no. Z naší strany máme napsáno státní hranice. No když se pořád všechno opakuje, dřív přeci, tak proč se byla Varšavská smlouva, RVHP proti tomu NATO a tohleto, no, tak to vždycky byly pokusy, nejdřív se rozdělila Evropa, že? No a pak někdo přišel na to, už dávno věděl, že to takhle nepůjde, že se musí sjednotit, že to je jako jasný, že? Ale za jakých podmínek, že? Víte, ne, za podmínek, jako Německo se sjednotilo všem jak? No, Němci... Že spolko, no, ale proti tomu byla Thatcherová, tak, ano, to není tak jednoduchý. Takhle, Thatcherová byla hlavně proti Evropské unii, protože říkala jenom blázem, co se spojovat Evropu. No, ale hlavně i proti Německu, že? Teď je to pořád, ale stejný, tak si vemte, kdo táhnul vždycky na Rusko? Napoleon, Hitler, to je pořád se to opakuje. No. Ideologie tam nehraje žádnou roli. To jsou jenom to přesně tak. To jsou tak. Prostě prachy, suroviny. Že jo. Přesně, tam přejedná o suroviny. No dobře, ale šlo by to udělat tak ideálně, já jsem teda idealista, že prostě ty suroviny, ano, ty dáš suroviny, ty dáš počítače, že jo. Takhle to možná jednou bude, protože to jinak... Jinak to totiž nejde, že jo? No, ono by to šlo, kdyby až dojde voda, až dojde... Kdyby to... Víte, co se týče té vody, tak... No tak dobře, tak... To je jenom uměle dělaný tohleto, podle mého názoru, jo? To šílenství, klimatické šílenství... A to je něco jiného, ale... No dobře, voda, no ne, ale voda, tak ta příroda není nekonečná, že jo? No není nekonečná, ale v podstatě, když si vezmeme to do historie, tak vemte si, že... V minulosti tak bylo 7 suchých let. Ale nesmí být drancovaná. Že? No a to je přesně ono, nesmí být drancovaná. Podívejte se, Brazílie. Říká se, už nás to učili už ve škole, že Brazílie dnešní planety plíce světa, země koule. Byl tam prezident, který byl legitimně zvolený, Lulu se jmenoval. A ten nešel na ruku americkým korporacím, který tam drancoval. No. Tak ho zavřeli. A dosadili tam svýho, Bolsonára, a ten tam dává příkazy. Takhle se to dělá, to ještě mohu být rád. Čaučeska, který ho vždycky obdivovali, ne? To jsme slyšeli vždycky ve Svobodné Evropě, jak Čaučesku je. Ano, teda, ano, tak ho no, museli a tak ho museli zastřelit, že jo. No. No, protože Čaučesko ten sice drastickým způsobem, ale... No, drastickým. Ono to jinak asi taky nešlo, ne? Oddlužil to Rumunsko. No, oddlužil. No, tak až, přeci Rumunsko nemá takový bohatství, jako třeba ta Anglie, ne? No, tak samozřejmě, když z Indie tam všechno odvezli za 200 let, nebo ještě za víc než 200 let, no. Tak, hodinu, my si půjdeme dát nějaké občerstvení. My, vážení přátelé, už vidím, že tady píšete SMSky, tak my si dáme do 8:45
přestávku a ve 8:45 budete moct i volat panu Sísovi přímo do vysílání na telefon, známý telefon, já ho přečtu ještě dvakrát, protože mi vyčítáte, že si to nestačíte napsat, takže 731 720 756 a budete moct na básníka, spisovatele, publicistu. Mimochodem, poslední taková věc, kdy jste dostal státní vyznamenání od prezidenta Zemana? No, loni, že jo? Loni. No, to byl, já si to samozřejmě vážím, ale potom, no tak ono to už začalo předtím, že jo? Řeknu si o tom, ta hranice nádherný, no tak ono. Člověk by se tomu smál, ale ono to pak může mít myslím, svoje, to, jaksi bohužel, že to, další že... jaksi následky, že jo? No. Ale každopádně jste si to zasloužil. Takže vážení přátelé, teď si dáme ty písničky. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám básníka, spisovatele, publicistu pana Karla Sýse. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Protože se nám to tady blblo, tak já jenom by mě zajímalo, vy jste dostal v loni státní cenu od prezidenta republiky. Co to bylo za cenu, pane Sýsi? No tak byla to cena za zásluhy, ale samozřejmě ještě než jsem ji dostal, tak propukla taková kampaň, která samozřejmě mířila na prezidenta hlavně. Že? Ano. No ale samozřejmě svezli se přes země s tím, že třeba už jsem jednou cenu dostal, že? Zasloužili umělce. Řekli, že od prezidenta Husáka, což teda není pravda, že? Bohužel. Tu dával ministr kultury, no ale stovky lidí dostali titul zasloužilý nebo národní umělec a některý ho hodili do Vltavy, že? Některý otočili, někdo vrátili, tak já nic vracet nebudu. Nedělám to. Nedělal jsem to předtím a nebudu to dělat zás. Jasně. Takže vy jste říkal, že tam byly nějaký problémy, jste měl kvůli té ceně? No ne, no tak byly jako útoky, že jsem takový nebo makový, že jo. Dokonce si Piráti mě spletli s jiným, s Měkkým jí, Sýs s Měkkým jí, já jsem holcí s tvrdým jí, no. To je taky smůla, no, být s tvrdým, no. Tak, pane Sýsi, máme tady řadu otázek, tak jdeme na ně. Vážení přátelé, můžete i volat, telefon je zapnutý, takže kdybyste volali, tak budete slyšet. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Zdravím i pana Sýse. Bohužel poslední dobou mi velice často vypadává vaše vysílání, takže poslouchám až z archivu a nemohu tak reagovat na vás i vaše úžasné hosty. Zdravím celé svobodné rádio Magda. Víte, paní Magdo, to je i pro vás, pane Sýsi, oni prohlásili ti bisáci, že nebudou zakazovat tým alternativní média, ale budou dělat všechno, říkal to jakýsi pan Vávra v televizi, že budou dělat všechno, aby se to nedostávalo mezi lidi. Takže to je možná i ten důvod. Tak tady, jak jsme se bavili, tak jsme slyšet, nám píše pan Jana Spardubic, takže dobrý večer vám oběma. Jeden rychlý dotaz na poslední chvíli. Hospodářská krize hrozí či nehrozí? Jak se mají obyčejní lidé na to připravit? Hezký večer, pane Jana Spardovic. No tak jestli krize hrozí pořád, jo. Divil bych se, že kdyby nepropukla krize, jak se říkalo, z nadvýroby, jo. No tak kdo bude kupovat to obrovské množství zboží? Ale jak se k tomu máme bránit nebo připravit, to myslím, že na to žádný recept neexistuje. Že byste si nakoupila konzervy, to byste vydržela třeba jenom týden. Že? Nám nedávno vybouchla elektrika v celém běžáku a stačilo tu, ta hodina stačila, aby jsme pomalu se dostali do problému nebo do pravěku. Že? Kdyby to bylo 4 dny, což dneska není problém pro žádnou armádu světa, tak nevím, nám co bychom dělali. Dneska nám netekla asi 3 hodiny voda a byl to problém. No jo, no. Takže máme tady telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Zdravím vás, vážený pane Kapale. Zdravím váženého básníka pana Sýse. Sýse. Sýse.
nevím, jak se to vyslovuje, pardon, omlouvám se. A já chci jenom říct, že u začátku mi... Já jsem ta dvojka, no. Prostě jsem asi dva. Protože chci opravdu poděkovat, vy mi mluvíte opravdu celý pořád vynikající. Takhle to přesně vidím já a takhle na to koukám já. To, co se děje, jo. Je to šílený, ale prostě člověk musí mít pořád ten rozum v hrsti, jak se říká. A opravdu děkuji. Dneska opravdu to je pořad, který po dlouhý do... No, my jsou všechny pořady na Svobodném rádiu takový, ale tohle mě opravdu chytá velmi za srdce a děkuju moc a přeju hodně zdraví panu Sisimu a všem a děkuju moc, tak jsem chtěl jenom poděkovat. Jasně. No tak já děkuju vám a co se týče toho jména, tak s tím já jsem si vždycky zkusil, že to nikdo neuměl vyslovit, přitom je to úplně obyčejný jméno, na Moravě dost hojný, no. Ale to jedno, mě říkali třeba Sisle a tak, mě to je úplně fuk. No. Já mám taky v práci moudrýho Sisla. No tak vidíte to. No. Dobře. Opravdu děkuju a jste skvělý. Dneska úplně bomba. Super, krása a... Jednou se mě to příjmení vyplatilo v Písku, když jsem... Začal odbírat ABC, když začalo vycházet, tak bylo nedostatkový a já jsem si to v jedné trafice chtěl jako objednat a ten trafikant se mě ptal, jak se jmenuju, tak jsem řekl Sís. Já jsem řekl, jo, tak vy jste syn primáře. Ale samozřejmě je takhle, jo, já nejsem syn primáře, v Písku byl primář Sís, který se psal s přihlasovaným U, a tak já jsem ho nechal přitom. A měl jsem protekci. Můj otec byl teda voják, že jo, no. Ale měl jsem ABC. No. Tak jo, Pepe, díky za zavolání. To jsme měli moc rádi, ABCčko, že jo? No, na to jsme vyrostli a to je paráda. Tohle to už dneska neznají ty mladí a opravdu je potřeba se vrátit zpět. Aspoň v těchto lidských vlastně hodnotách, který člověka rozvíjejí a ne který člověka ubíjejí. No jo, ale je to čím dál těžší, no, ale tak to od toho nás matky porodili, jak říkal, kdo to říkal ve Švejkovi, Švejk nebo ten druhej nějaký, to je jedno. Švejk to říkal. Tak jo. Tak díky. Děkuju moc a přeju krásný večer. Pepo, naschle. Tak počkáme, až Pepa položí a vemu další telefonát. Tak teď vemu telefonát. Dobrý večer, stište si rádio, prosím, a můžeme hovořit. Děkuju moc a jsem krásný večer. Stište si, prosím, rádio a můžete hovořit. Slyšíme se? Dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, tady Eva Svobodová, jako moc vás zdravím a... V podstatě bádám nad tím, kdo vlastně všechno tady tohle organizuje, tady ten chaos a to všechno. Říká se, že to je 13 rodin nějakých nejbohatších, ale v podstatě nevím, kdo tady ten chaos prostě chce, kdo rozbít tady tu Evropskou unii nebo Evropu celkově. No tak jako nic určitě se neděje náhodou, všechno je určitě organizovaný už dopředu, ale já se slyším, mě to tam se ozývá. No ale nevím, jestli mě můžete nějak odpovědět a jenom bych chtěla říct, že pan Sís má krásný hlas. Okay. Tak děkuji, nashledanou. Nashledanou a poslouchejte v rádiu odpověď. No ne, tak já bych vás chtěl žertu říct, že třeba těch rodin je 14, to nikdo neví, a já bych to zase tak černě nevěděl, víte, ono se všechno nedá zorganizovat, že jo. A většinou se říká, že to, co se moc organizuje, že to nakonec nevyjde, no. S tím nemůžeme nic dělat, musíme žít svůj život a snažit se ho prostě i pro druhý udělat tak, aby jsme byli spokojení. Že? Já bych řekl, že tyhle to jsou bankerské rodiny, které mají asi 96% všech peněz na světě.
a oni si můžou zaplatit kohokoliv. My tady známe jednoho z takových pánů Sereše, který například teď teprve teď po 30 nebo víc jak 30 letech jsem viděl fotku z ještě za minulého režimu, jak se sedí pan Sereš s mladým Václavem Havlem. A pan Sereš tam k tomu té fotce psal, že to je, byla jeho práce, že on ustanovil prezidenta Havla prezidentem. Takže vidíme, že to organizují tyhle ty lidi. Dobře, na druhou stranu zase ne všecko se dá koupit, že naštěstí. Naštěstí jsou lidi, kteří se nedají koupit. Zaplať pán Bůh za ně. Na to se třeba může říct Sereš, no. Tak tady opět, že nás je slyšet, tak nám tady jenom padá statistika. Od Báry pro pana Síse. Nehodlám posuzovat vaše politické postoje, ale vaše vydání Retik doprovené fotografiemi z Bufiku 4. cenové vám nikdy neodpustí, Bára. Teď nevím. Vaše vydání Retigue. A to se myslí asi Retigovou kuchařku, ale to... Retigové, asi doprovázené fotografie z Bufiku, z bufetu. Vy jste vydával Retigovou? Ne, ani teda fotky z bufetu, teda, to je nějaký umyl asi, no. Tak to... Ale ne, že bych se toho říkal, že Retigová byla výborná kuchařka, ale... Za prvé a vlastenka. Ale opravdu nevím, co by šlo. Vy jste to nebyl. Já jsem několik kuchařek napsal, teda, ale ne teda s fotkama z butiku nebo z bufetu. No, jestli to chcete nějak specifikovat, blíž, no. O co jde, nevím. Takže to byla odpověď, paní Báře. Tak... Ale navíc teda Retigová pocházela, nebo žila taky v Rychnově, což je moje rodiště, tak tím víc jak si vážím. A ona taky rozuměla chlapům, že, co potřebují, aby byli hodní a klidní. Ano, dát jim najíst. Dát jim nažrat. No. Ano. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Jitka. Zdravím. No, já teda pana Sise moc neznám. Jako tak okrajově jenom, jo. Nevím, co přesně napsal a tak, ale vím o něm, že píše. No, a chtěla jsem vám říct, pane Kapál, že neslyšela jsem vás od začátku, protože mi normálně skolaboval celý počítač, jo. Muselo se to restartovat. A to se mi děje v poslední době jako čím dál častějc, jo. A mám takový dojem, jestli to není ve spojení s váma, protože víte, jo, jak ty služby, ty tajný a to, jako nechci být paranoidní, ale myslím si, že jako tohleto možná na to má vliv. Ale jinak jsem chtěla říct, že teda, jak mluvil ten pan Sis o těch básnicích, jo, a vy hlavně, vy je znáte všechny, jo, mně to je jasný, protože vy jste velmi sečtělý člověk a vzdělaný. Tak jak jste mluvili o tom Seifertovi, tak moje nejmilovanější kniha je od Seiferta Všechny krásy světa. Řekla jsem to správně. Správně, ano. No. A to je krásná knížka. A mám dojem, že za to dostal právě tu Nobelovu cenu za literaturu. On to dostal za celoživotní dílo. A nevím, v kterém roce to bylo. No, 60. To ne, to bylo později. Ale to víte, tak ta Nobelova cena je taky politikum, že? Politikum je to, ano. To se vždycky vybere někdo. Ale to nic neznamená nic proti Seifertovi, že rozhodně si to zasloužil, ale bohužel se takovýhle ty ceny vybírají pro lidi, který... Tenkrát byla taková situace, kdy se snažili toho Seiferta postavit jaksi proti tehdejšímu režimu, že jo. Tak já mám takový dojem, že ho zneužili. No dobře, no tak... Že jako Charta ho zneužila k tomuhle, když už byl hodně starý, že jo. On ji dostal opravdu nějak pozdě. Ano. No, tak to víte, takhle to hold chodí, že jsme pořád zneužívaný někým. Tady jsem to o tom hovořil, že
Josef Svatopluk Machar byl pětkrát nominovaný na Nobelovu cenu za literaturu. Dneska už nikdo nezná jeho básně a jeho věci. No a když byl po páté nominován, tak Bejvar dostal, jenomže se prezident Masaryk postavil proti němu, protože se rozhádali, a tady jasně vidíme, pane Sisi, že to je opravdu politikum. No já bych ještě dodal, že nakonec na tom vůbec nezáleží, hlavní je, že to byl velký básník, ano, a krásná kniha. Krásná. A mimochodem jsem čet jsem dopis, který Seifert napsal jednomu vysoce postavenému funkcionáři strany, nemusím ho třeba ani jmenovat, kde děkuje no tak Fojtíkovi že, a děkuje vlastně jako režimu děkuje za to, že ho takovým obrovskýma nákladama vydává, že? Protože ty básníci dřív byli zvyklí na několik stovek výtisků a víte, že Seifert vycházel potom hodně a samozřejmě, proč to neříct, dostal samozřejmě k tomu i nějaký ty honoráře. Konec konců byl národní umělec, že? Ano, a přijal to. Já si myslím, že to, že to byla poslední Nobelova cena, která byla udaná opravdu jako člověku, který si to skutečně zasloužil. A pak už asi ne, no, co teďko jako slyším, že dostal třeba Obama Nobelovu cenu. To, co jsme říkali, že to je vždycky politikum taky, že to dávají někomu, koho chtějí proti někomu třeba nebo pro něco postavit. Že? A tak už to na světě chodí. Že? A konkrétně u Nobelovy ceny míru, tak od samého začátku to bylo čiré politikum. Konkrétně Nobelova cena míru. Třeba ta literatura, tak tam to dostávali lidé, třeba Günter Grass, ten psal skvělý věci, Pablo Neruda. Pasternak třeba to dostal s právem, ale zase samozřejmě ho chtěli postavit proti Sovětskému svazu a tak dále, takhle to prostě je, no ale tak s tím už se musí počítat, že jo. Takže. No, já jsem zjistila, že radši si napíšu teďko, promiňte pane Sýst, jo, to je pro pana Krpala, že si radši jsem si napsala na papírek vaše telefonní číslo, kdyby náhodou se mi to úplně bloklo, protože já nevím, jo, a mail jsem si na vás napsala, kdybych se nemohla dovolat, protože mám docela obavy, že mě jako vypínají počítač, no. Ale ono to dneska může být taky tím, že řádí všude bouřky, tak to může být i povětrnostníma vlivama. Tady byla teďka taky před chvilkou, takže žijeme ve svobodném demokratickém státě, kde můžete mluvit, co chcete, a nikdo vás... Nikdo vás nesmí přerušovat. No, ale vypnout jo. No, tak když pácháme nějaký zločiny, tak nás vypnou. No, to víte, já jsem spáchala tak strašný zločin a vlastně jsem se přerušila sama sebe. Chce to vypnout prsa, no. Jo. Vypnout prsa a válčit, ještě pořád pozoru. Tak děkuju vám moc krát a mějte se hezky. Taky, naschledanou. Tak, mám tady další SMS-ku. Dobrý večer oběma pánu. Koukám, pane Kapale, že máte opět pořád s dalším Blanickým rytířem. Senzace. Před fakty nelze zavírat oči a vy jste sám důkazem toho, že stále existuje pro nás poctivé lidi naděje. Tak bych vás oba chtěl poprosit, abyste nám řekli aspoň jednu příznivou vizi do budoucna nebo aspoň nějaké vaše pozitivní přání. Děkuji s ústivou poklonou k vám oběma, Lubor Pešek z Brna. Tak já teď jemu telefonu a pak na to odpovíme. Pane Lubere, určitě na vás nezapomeneme, po telefonu na to odpovíme. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, vážený pane Kapale, u telefonu je to tak spodolí. Ano. Zdravím váženého pana Sýse a chtěl bych se vás dvou zeptat na vaše názory na barda českého folku Jarka Nohavicu, jak ho hodnotíte. Mně se zdá úplně vynikající, v něm složeno několik různých stylů básnických, navazující na české básníky, současně na Viona, současně na Vysockýho, a ten jeho hudební talent, jako mi to připadá úplně úžasně geniální.
A jenom jestli ještě než půl Urbinu poslouchá, tak takovou malou glosičku. My jsme měli před listopadem takový folkový sdružení amatérský a měli jsme teda přehrávací zkoušky a předkládali jsme repertoárové listy, ale už se nekontrolovalo, takzvaně když jsme napsali do programu, že tam budou hosté, kdo tím hostem bude. Takže my jsme několikrát takto poskytovali azyl právě Jarku Nohavicovi, protože když měl období, když měl Zaracha, že jsme byli napsaní jako oficiálně my a hosté, no a my jsme odehráli 15 minut a nechali jsme mu celý večer. Jo. Takže takovýmhle způsobem já jsem ho měl možnost poznat i osobně, je to skvělý člověk. Pánové, já vám moc děkuji za velice krásný pořad. Doufám, že pan Sýs bude častějším hostem vysílání na rádiu. Přeju hodně zdravíčka, odbrhám se poslouchat, děkuju a dobrou noc. Pane Pepku, já taky doufám, že pan Sýs tady není naposledy. Takže můžu už odpovídat? Musíte. Tak já bych především řekl, že Nohavica je velký zločinec, že? Protože jel do Číny. Že? No ano. A to se nemůže odpustit, že? Představte si. A dostal cenu od Putina. No tak to už ani... To už radši ani vůbec nezmiňuji. No já si myslím, že Nohavica je šťastný člověk v tom, že má i krásné melodie, i krásné texty, což někdy nebejvá, že někdy je krásná melodie a naopak. Že? Takže on je to vlastně zpívající básník. No. Tech moc nikdy v žádném národě není a já myslím, že on je nejlepší. A že i tu Čínu mu snad jednou odpustí tenhle režim. Ty sluníčkáři. No a ten Putin, no tak podívejte se, Putinovi tisknou ruce jiný lidi, že, do kterých by to, by jsme to třeba tady ani neřekli. Možná nám to ani nesvěří televize, ani komu všemu tu ruku podal. Že, to jsou všechno efemérní věci. Nic, je to zpívající genius. Ano, no. Je. Já mám taky, jsem měl to štěstí, že jsem se s ním poznal osobně a no a to, předouval že... jsem ho, aby tady vystoupil a on nechce vystupovat, no. jenom zpívat. Ale jinak je to, jak říkáte, správně. No a to, že ho někdo potlačoval, no tak to víte, to vždycky se najdou blbci, že jo, který z nějakého důvodu, možná, že ty blbci, který ho zakazovali, tak dneska zase jsou na jiný straně. Že jo, to je. Ale co říkáte na to, jak na něj neustále doslova zvrací, stejně jako na pana prezidenta, pan Hudka? No jo, tak podívejte se, v Čechách se nic neodpouští, že? Úspěch se neodpouští. No, ale ani jiný věci, úspěch a i když, ani neúspěch, že jo, nikdy vlastně, já si vzpomínám, když jsem dělal v Torbě ještě, tak chodili různý umělci třeba a dožadovali se, aby jsme o nich napsali špatnou recenzi, protože, aby jako vlastně vypadali, že jsou proti režimu. Jako, že. Já. A aby ty jejich závistí kolegové zase neřekli, že je někdo vyzvedá. A to je prostě v Čechách. No. Ale my se musíme vrátit k těm Blanickým rytířům. Že? Tak ještě k Blanickému rytířu, tak povídejte. Já bych na ty Blanický rytíře jako moc nespoléhal. Podívejte se, kolik už tam ležej staletí a furt nic. Že? A byly by potřeba podat tam jako chrápou. No. A víte, co já říkám, pane Sýsi? Ne. Blanický rytíři jsme my všichni. My všichni lidi dobré vůle. A my musíme přestat spát. Tak. My se musíme zbudit. Nesmíme spoléhat na nějakou horu, že se otevře. Tak, no. Protože tam ty Blaničtí rytíři by to nezvládli. Ale my, pokud nás bude hodně, a prokázalo se to dvakrát při přímé volbě prezidenta, že máme tu sílu, tak my bychom měli taky povstat a my bychom měli bránit tuto naši zem před tou vlnou těch vetřelců a těch, co nás tady chtějí zničit, včetně některých našich politiků, co si bude povídat. Tak to jsou, podle mě jsou Blanický rytíři český národ. Tak a teď k tomu Lubora Peška z Brna jednu příznivou nějakou zprávu do budoucna. No to teda... No tak takhle, tak první je, že se snad zítra zbudíme, že jo? A že se zbudíme do pěkného dne, kde nebude pršet. Víte, já nevím, no, já bych nechtěl být posel špatných zpráv, že jo? Já jsem vždycky byl spíš takový jako veselý, že jo? Tak já ani teďka snad ten humor nestrácím, no. A tu pozitivní ale zprávu? Pozitivní zprávu, no tak už je to třeba, že tady vysíláme, sedíme, mluvíme mezi sebou, zatím nám nikdo to nezakázal, že můžeme si povídat a být kritický. Že.
a nějaké řešení hledat společně. To, my, to tady, ty, my dva to tady žádné řešení nenajdeme a vy taky doma sám ne, to musí nás být víc jako v té pohádce, nebudeme se pak bát no, odkání. A já zase věřím jedné věci. Tím nemyslím ale... kardinála. No, já ho znal taky. Dokonce máme fotku se Soňou. Já mám jednu vizi. Pozitivní vizi. Víte, pane Luvore, když byl na kandidáce do Evropského parlamentu pan generál Hynek Blaško na 8. místě, tak mu lidi z vedení SPD nevěřili. A my jsme si se Soňou řekli, tak my to teda pro pana generála rozjedeme, protože to je osobnost, znali jsme ho. A tak jsme to rozjeli. A byl tady často. A byl tady hodně slyšet. A hodně lidí nás poslouchá. Hodně lidí mu uvěřilo. A podívejte se, z naprostého outsidera, jak ho brali v SPD, nakonec dostal 4. nejvyšší počet preferencí z celé republiky, 47,5 tisíc. A to je ta pozitivní zpráva. A stejně tak, když já jsem si vymyslel, že pana generála donutím, aby začal uvažovat o kandidatuře na prezidenta, tak jsem to rozjel a pozitivní zpráva je, že jsou samé příznivé ohlasy. Takže se můžeme těšit, možná, když to všechno dobře dopadne, pán Bůh dá, takže až bude nová volba prezidenta České republiky, takže tam bude jméno Hynka Blaška figurovat a to je podle mě ta pozitivní zpráva. Já bych ještě dodal, víte, co třeba prezident musel zažít, že v lajku, kde je napsáno pravda vítězí, nějaký hovada prostě no. Beztrestně rozstříhají na kusy, že? A že mu přejou smrt a strašný věci, no vidíte, a žije a strašně štve tyhle ty blázny a ty zlí lidi. Tak to je, bych řekl, pozitivní zpráva. A navíc, jak to říkal správně, v jednom nějakém pořadu. Ono, hlava mi funguje pořád dobře, jenom ty nožičky mi tak neslouží. Ale já si myslím, že prezident má potřeba zdravou hlavu a tu on má. No jo, hezký nohy mají mít jenom ženský. Že? Tak. A ani ty to nemusí mít, když mají hezký... Jiný věci. Jiný věci a hlavně, když mají hezký srdce. Že? No, to dneska to je, tak dneska je to umění najít opravdu. No, tak. Většinou ty mladí. Nebuďme tak pesimistický. No, hodně jsou to zlatokopky, to čtete furt. No jo, tak na nás si nic nevykopou. No, na nás už ne. Tak tady, že jsme slyšet, že nejsme slyšet, tak tě to vypadává někde. Dobrý večer všem, chci se pana Sise zeptat, zda pracoval kdysi v týdeníku Tvorba. Pamatuju, že byl za normalizace poplatný režimu. Bylo tam mnohdy velmi kvalitní počtení. Rád jsem ho kupoval, ale také nešel sehnat. Ne každá trafika ho měla skladem. Děkuji za odpověď, případně pár slov k tématu. A pane Kapale i pane Sisi, co říkáte torontským protokolům? Děkuji a zdravím ze Severní Moravy, Marian K. Tak. No, já jsem pracoval v Tvorbě mnoho let, že by byla poplatná režimu, nevím, co se tím, jak si, poplatná režimu, no tak byl... Takový režim. Nevím, co to znamená poplatný, to slovo je takový divný, my jsme si tam psali, co jsme chtěli, že to, že jsme psali, já jsem třeba to psal tak, protože já jsem nechtěl, aby se socialismus ztratil, že takže jsem psal... Nepsal jsem proti režimu, proč bych to taky dělal, že zrovna tak jako dnes zase pořád bych řekl, že můžu to tak se pochlubit, je blbý, že píšu stejně, jako, že v tom samém duchu. No a ta tvorba ovšem mezi těma listama, bych řekl dost jako, nechci se tím chlubit, já tam byl jenom redaktor, tak dost jako vynikala. Že? A vím z vlastní zkušenosti, že záleží všechno na lidech, že na šéfredaktorovi, na těch redaktorech. Samozřejmě jsme měli plno potíží, ale vždycky se překonali. Že? A řekl bych, že jsme ani poplatní nebyli. Naopak, když nás někdo z těch vyšších orgánů buzeroval, tak se z toho nikdy nic špatného nevybrbilo pro nás. No a jinak torontský protokoly znáte? No to bych nechal na vás. Já skutečně protokoly. Musím se přiznat, že... Já znám protokoly sionských mudrců. Já znám Toronto Maple Leafs, ale to nebude... Neznám. Pane Mariane,
když tak mi to napište, o co se jedná do mailu, jestli to možná znám pod něčím jiným, ale torontský protokol já neznám. Tak jdeme dále. Dobrý večer, vážení. Také připojuji poděkování za pěkný pořad a krásné zralé povídání a úvahy, to, co je dnes tak vzácné. Bolševik mi zničil kariéru, měl jsem nesprávné kamarády, tak mě popotahovala i STB. Nenáviděl jsem ten režim, ale dnes přes vše byla druhá půlka 80. let nejlepšími roky, co jsem prožil. Bylo to podle mne znát celosvětově. Film, muzika a tak dále vynikající. Nyní je to všeobecný rozklad a úpadek ve všech směrech. Co vaše 80. léta a ohlednutí za nimi? Jirka z Pardubic. No tak já s váma souhlasím, že jo, tak já, když mi někdo řekne, že žil v nesvobodě, já to vždycky říkám, tak já jsem asi žil v jiném státě, tak pravda je, že mě teda bolševik neskazil život, že jo. Nevím, jestli vás třeba zavřeli, nebo ale já jsem se cítil svobodný, zatímco teď se svobodný necítím, že jo. Já si myslím, že takhle ona je svoboda teda dvojí, že jo. Nejstrašnější je, když se bojí člověk i sám jako sebe, že jo. Že třeba jsou určitý věci, které nemůžete říct nikdy veřejně. Třeba i třeba manželství jsou určitý věci, které nemůžete jako říct a můžete mít třeba milenku, že jo. A zrovna tak jsou třeba v nějakém režimu věci, které třeba nemůžete říct anebo ani nechcete, že jo, protože třeba ani nejsou pravdivý, že jo. Ale já si myslím, že ten režim se staral, o lidi měl nějakou budoucnost, která teď je přerušená, že vemte si rok 48 a rok 58. V roce 58 už ta společnost byla úplně jiná, ne. Že už nikoho nenapadlo takhle útočit na lidi jako dnes, kdy se zprostěčí čím dál víc. Že. Pak to bylo, pak přišel rok 68, nešťastný samozřejmě, ale zase potom dneska se mluví tak strašně mezi lidma, že přeci když si vzpomenu na rok 88, tak už někdo, nějaký imperialismus, to už o tom už nikdo nemluvil, že to už ta společnost byla, řekl bych, jako normální a dejchalo se v ní a za mě vznikaly vynikající filmy, které bez nich by dnešní televize vůbec nemohla existovat. Samozřejmě nejde jenom o nějaký seriály nebo o filmy a vycházely knihy, byl český filmový plakát, který neexistuje. Česká obálka knižní, jo, která dneska už taky neexistuje. Prostě a byli jsme hrdý národ. Že jo. I když jako Češi si vždycky nadáváme, ale něco jsme uměli. A mám teďka dojem, že se spoustu lidí stydí za to, že jsou vůbec Češi. Že jo. Ale no, to nechci... Ale nebo taky říkají, že nejsou Češi, ale Evropani. Evropani, no tak no. To Evropani jsme byli vždycky. Všichni a vždy jsme vždycky. Je směšný, česně. Když se říká, že jsme se vrátili do Evropy, no, tak my jsme byli v Evropě dřív než já nevím kdo. Že... Než Evropská unie. No. Jinak, co se týče 80. let, tak já jsem měl paradoxní dobu. Já jsem byl vyhozený z práce, musel jsem jezdit nákladňákem, ale paradoxně mi dala ta firma možnost, že jsem mohl pod cizím jménem publikovat. A měl jsem to placený. Takže já paradoxně jsem byl vyhozený z práce, ale materiálně jsem se měl dobře. Takže to byla taková ambivalentní vztah v té době. No a ale v podstatě jsem žil klidně. A nebylo tam tolik věcí, které by mě rozčilovalo, které by mě tak deptaly, které by mě tak zotročovaly, jako se tomu děje teď. Mě třeba strašně vadí, že se přijímají zákony, které ty nás, občany této země, vyloženě zotročují a stavějí nás do role nějakých nevolníků. Pane Sisi, co říkáte tomu, že třeba tady platí zákon, že se může přijít kdokoliv z nějakého obecního úřadu a bude vám líst po baráku a kontrolovat, čím topíte, aby vám mohl dát pokutu? Hmm. Jo, no, a nemůžete ho ani vyhodit. Že? A ne, to je ale za 50 takhle, tisíc. Ono je hrozný to, že jsou zákony, které se ani nedodržují, že? Protože zákon už není padni komu padni. Že? Ono to bylo jako tak trochu vždycky, že? Ale to, co je dnes, tak myslím, že ono už totiž taky přestalo platit takzvaný římský právo, že? Který bylo daný už prostě od staletí, když to dnes je anglosaský, kde vlastně
nezáleží tak ani co je v zákoně, ale na příkladu, že jestli v roce 1780 v Americe někoho oběsili, tak podle toho rozsudku, když ho ten šikovný advokát vyhledá, tak ho můžou oběsit i teď. Že? A to se říká precedentální justice. To se říká teda anglosaský právo. No, že? No. Tady od Báry, paní Bára si stále myslí, že jste tu Rettigovou, že jste ji dělal vy a že jste znectil Rettigovou těmi fotkami. Ale já opravdu teda fotkama dokonce no z těch bufetů. No to opravdu teda ne, no. No možná, že v nějaký ty kuchařce jsem citoval její recept, ale že bych ji znectil. No možná, že si vzpomene. Kolik vám to vyneslo? Se ptá Bára. Co, ale? No ta kuchařka. No když já jsem ji ale nezneuctil. Jo tak, ta kuchařka. No, to vám může, o tu Rettigovou, jo, takhle, to vám můžu říct přesně, protože jak mě potom po roce 89 vyhodili, tak jsem psal pod pseudonymem třeba právě tuhletu kuchařku, jsem psal, teda ne tuhletu, kterou vím. O Rettigový. Ne, to nebylo o Rettigový, Kája Vařík třeba, pod jménem Kája Vařík, že jo. A dostal jsem, tenkrát jsem ještě dostal honorář asi 10 tisíc, no. Ale o Rettigový teda nevím, že bych já... No takhle, jak bych mohl psát, Rettigová napsala kuchařku, že jo, tak ta jedině mohla být jako v Rédici. Ale vy jste vydávali Rettigovou? No já jsem žádnej nakladatelství jsem neměl, že jo, ani. Ale hlavně v těch žádných vydáních myslím, že nebyly žádný fotky v Rettigový, to bych se dost divil. No jestli to ještě na to přijdete, tak zavolejte. Ale že bych znectil Rettigovou, proč bych to dělal, že jo. Tak dobrý večer ještě jednou. Chci se zeptat pana Sýse, jestli zná ředitele Pragokoncertu pana Hrabala. Pokud ano, jaké měl s ním zkušenosti? Děkuji za odpověď. Magda z Prahy. No vím, že takový člověk tam byl, ale osobně jsem ho neviděl a nic jsem s ním jaksi neměl. Možná naštěstí, já nevím. A ten Pragokoncert, někdo si to chválí, někdo ne. No, tak byla asi instituce, která zařizovala smlouvy, že jo, asi do ciziny. Určitě tam museli být nějaký protekce, jako všude, no. Ale neznám ho, no. Akorát má hezký jméno, že jo, jako ten spisovatel. A možná, že Hrabal, no. Taky jako, Hrabal pod sebe. Je to možný, no. Nevím, já jsem s Pragu koncertem nikdy nebyl. Ne, já taky ročení, teda ne. No tak já nespívám, nehraju, že zpívám ne. Si jenom tak v hospodě nebo doma, no. Ale to by mě pan Hrabal určitě nesprostředkoval žádný angažmán. Ne, ale určitě, kdybyste si sem s ním šel zaspívat do hospody, tak by to bylo no, možná dobrý. Ale to, ten určitě nechodil do normální hospody. Že to byl. On chodil, já jsem byl v té hospodě, co se potom natáčel, Menzel tam natáčel ten film o tom, jak se to jmenovalo, Slavnosti sněženek. Aha. Tak to bylo natáčeno v tom místě a tam v té hospody on chodil. Hrabal. Ale kerej teďka? Ne, ten Pragokoncert. Ne, ne, To jo. Pisovatel. No tak toho jsem znal samozřejmě. No jistě, on bydlel v Kobylisích potom kousek ode mě. No. Tak s tím, ale to byste si v hospodě zaspíval. To jo, a to byl jiný Hrabal. Ale on zase nebyl takový, oni zase z něj dělali hospodský typ. A to zase byl ten kruh kolem něj, který ho jako pořád jako obtěžovali. On se mě stěžoval, že už nemůže jít ani do hospody, aby hned se k němu nesesedli a nechtěli po něm, já nevím, co všechno. Mm-hmm. Že? Něco podepsat, anebo tak. To je daň za popularitu. Mm. Tady ještě jednou dobrý večer. Úspěch pana generála je hlavně vaše práce. Nevystupoval nikde jinde než u vás. Já jsem určitě jeden z mnoha, který mu dal hlas právě díky vám. Neupirujte si zásluhy, jinak vám děkuji, i když stále tvrdím, že existuje daleko lepší kandidát na prezidenta. Tatínek Vlastenec, Vladimír Kapal, dobrou noc, Lubor Pešek. Tak já bych to si nemyslel, protože si myslím, že pan generál Blažko to je správná osoba na tuto funkci. Určitě ho znáte, takže to je persona. Víte, já jsem jenom svobodník absolvent a ještě k tomu superarbitrovaný, já bych se na to nehodil. Já bych to ani... I když... Další dotaz. Lidi, to chce občanskou neposlušnost, nebýt ovcema, jak říká generál Hynek Blažko. Povstaňme, píše Eva Svobodová. Tak, co říkáte, pane Sýsi, na to, že čím dál tím víc lidí říká, že bychom měli povstat.
ale zase na druhou stranu jsou lidi, kteří říkají, že Češi jsou knedlíkový národ a dokud mají v neděli to knedlo vepřo zelo a já nevím nějaký pivo k tomu, takže do těch ulic nevídou. Ale na druhou stranu, co říkáte těm 250 tisíc lidem v milionu chvílek na Letné? No tak my povstaň, to znamená všechno možný, že můžeme stát ráno, můžeme stát od oběda. U nás se vždycky postávalo, když už bylo něco uvařeno. Že? No ty chvilky, no tak to je samozřejmě manipulace, že? Která, víte, oni tyhle ty masové demonstrace jsou všude možně a vyjde jenom některá, která předem je zřejmě určená k tomu, aby vyšla. Že? Vemte si třeba rok 89, taky bylo takových demonstrací víc, až teprve to potom klaplo, když někdo zasáhl, nebo kdo to dá, nebudem tady za ty konspirační teorie, no ale prostě... Ono to mělo být na Palacha, třeba, nevyšlo to, no. Pak to mělo být na 1. května, nevyšlo to, no a pak to vyšlo. Já vždycky říkám nešťastný Václavský náměstí, který už vidělo demonstrací a jenom některý vedli k nějaký změně, že jo. A k dobré změně. Ale ono ještě taky, víte, ono někdy bylo to Václavský náměstí až po změně, třeba si vemte 28. říjen, že se to nejdřív upeklo bez povstání nebo bez demonstrací a pak teprve teda vyšly ty hudby, rychovky a na ten Václav. Tak ono, už za Rakouska a Uherska, já mám rád historii a historické dokumenty. Hledám to na YouTube a všechno. A oni za Rakouska a Uherska, teda před první válkou, Češi si potrpěli na ty parády, na ty pochody, na ty vlajky, na ty muziky. No proto je tam poslali, aby byl klid. Proto je tam poslali, ano. Víte, já osobně nevěřím na žádný demonstrace, že něco by, jako rozhodnou. Ty demonstrace jsou pak už, ať už spontánní nebo vyvolaný, až jako ex post, že jo. Že jsou v podstatě jako potvrzení legitimity, kdyby se dalo říct, ale to všechno důležitý se dohaduje v zákulisí, to je samozřejmě. Takže... I kdyby se 10 milionů lidí povstalo, tak co jako změní na osudu Čech? Asi nic. No, podívejte na druhou stranu. Kam by taky šli? Na závěr, pane Sisi, v Bratislavě tam byl Majdán udělaný po vraždě toho novináře Kuciaka. Podle mého názoru to byl naprosto nevýznamný kluk novinářský. No ne, ale... tak hlavně se teď ukazuje, že to tak nebylo. A nebylo to tak, jako jestli... asi... odstoupil premiér. No, tak buď mu ujeli nervy, anebo... No dobře, ale odstoupil a nakonec to zakulišili, takže tam je zase jiný jistý. Jenomže ten Pellegrini není v určité migraci tak zaťatej, jako byl Fico. Tak já nevím, proč to nevydržel. Já taky nevím. Bylo to nakonec takové demonstrací, podívejte se, kolik takových demonstrací je v Paříži, že, v Německu. Že, tam to bylo přes půl roku a nic. To je pořád, že tam je demonstrací, ve kterých a nic nevíme, a teď do toho mydlí policajti. Já jsem jednu takovou zažil v Paříži, v roce 86 jsme seděli, koupili jsme si s kamarádama víno a nějaký sejra a najednou vidíme, jak běží policajti s bobuškama. Teď jsme se lekli, že jsme něco provedli, ale oni samozřejmě proběhli mezi náma a pak začali bušit do nějakých studentů a nic se tak nestalo, vůbec nic se nestalo. Že? A v Německu dokonce zabili lidi na demonstracích a taky se nic nestane. Ve Francii teďka taky. No. Je tam spousta lidí s vyscenejma očima, jsou tam mrtví. Je to hrozný všecko tohleto, no, ale chci říct, že politika se dělá jinde, bohužel. Teda. Kdyby to bylo tak jednoduchý. Tak bychom tak nemuseli mít volby a ulice by si samozřejmě povstání. No. Ano. Takže, pane Sisi, díky za váš čas. Máme 21. hodinu, náš pořad končí. Já teď posluchačům jenom abych splnil to, co tam psali. Já si zase na vás za čas zavolám, domluvíme se, že bychom zase si mohli popovídat o stavu české duše na našich tocích. Tak. Co dobře, na to říkáte? Tak, no, děkuju předem. Takže a děkuju, že jste nás poslouchali. No. Tak ještě jednou bylo to asi místy zmatený, no ale tak už to je. Ale bylo tak to už to v životě je, než by to bylo sestříhané jako nějaký anglický trávník. To my neděláme, tak. U nás tady v rádiu právě hovoříme živě, protože to má půvab. Když by se to předtočilo a sestříhalo, tak bych si připadal jak cvičená v opice a to jako já nikdy nechci. A právě i s těmi přeřeky a se vším je to živé, je to lidské a podle mýho to je nejlepší způsob té práce. Posledně jsem dneska. Tak v tvorbě se tak trochu nadbíhalo i panu Husákovi. To zase
tak zcela nelze popřít. Ale nelze také popřít, že tvorba bylo velmi kvalitní periodikum. To, pane Sýsi, všechna čest. Hezký večer, Marian K. ze Severní Moravy. Já bych zase řekl, nadbíhalo. No, byl to prezident a první tajemník a já bych řekl, že jednou se Slováci už to vědí, že on v podstatě zachránil náš stát, že po roce 68. To jednou se o tom bude vědět a na Slovensku už to vědí a už vycházejí o tom knihy. Ano, že? Pač co by bylo, kdyby nebyl Husák, tak bychom se možná divili, že jo. Každopádně to byl teda člověk, který měl fištrona, uměl vystupovat. A... No nebo co byste čekal, že udělá tady, že zavede, řekne, povstaňte a nechte se postřílet. Prostě, nebo přesně to, tak. On by nás teda asi nikdo nestřílel, že na tom zájem nebyl. No tak podívejte, my když jsme se chtěli vyřadit z Varšavské smlouvy, tak jsme nemohli nic jiného čekat. Teď si představte, že bychom teďka řekli, vystoupíme z NATO, tak tady na to tata, tady bude NATO. A, to písně, protože já říkám... A přejde nás to hned, že jo. No. Já říkám, když se tady lidi ptají, před kým nás chání NATO, já říkám, no před náma samotnýma. Tak, správně. Protože no. Kdybychom chtěli vystoupit... Takže bychom mohli zvlčit. Tak že? Už by nás tady napravovali americkou demokracii jako v Iráku, v Líbii a všude, kam přišli. No a konec konců bychom tam museli i vojensky taky táhnout, že už tam některý jsou. Jsou, že? Ano. Takže no nic. Poslední SMS-ka bylo to, pánové, výborné, díky moc, Jirka z Pardubic. Tak. Takže to je zdravíme do Pardubic. Pečka. Jirko, zdravíme do Pardubic, ano. Vážení přátelé, takže to bylo dneska vše a my si pustíme na závěr. Hovořili jsme o zemi české, tak si pustíme zpěváka, kterého jsem měl moc rád, znal jsem ho osobně, Karla Černocha, a pustím tam na závěr tohoto pořadu píseň o mé zemi. Ze studia Beta se s vámi loučí a přeju dobrou noc. Dobrou noc.